Dobrý den, tak já vás. Počkej, jo, můžeš. Dobrý den, tak já vás vítám u další mapy, který mi tady někdo poslal. Takže je to minimapa, miniměsto, neníž bloky. Tady jsem si všiml, radši nemačkej, já to radši nebudu mačkat, protože tady jsou ta MTčka. Tak jdeme, otoč se. Asi tudy, co? Jo. Ty, a to vypadá pěkně. No, první, to vypadá jako nějaký kamion. Jo, to je asi kamion. Jak vidím, tak je to zpracovaný. Když se kouknem, tak tam je docela dost místa. No. Tamhle máme ty tanky minulé. Jo, a tady máme nějaký další auto. To je nějaká dodávka. Tady máme závory a tady... O, tady máme zřejmě vlak. Tady je nástupiště, tady je asi nějaký auto. No, tady je pokladna. Tady se dávají se stupenky. Tady máme normálně vlak. Můžeme normálně jezdit. Šiš. Tady je nějaká, tady, jo, tady je řidičská kabinka, úplně stejný skoro. Tak, tady máme normálně ty závody, tady, no, auta jsou teda pěkný, koukám. Tady je zaparkovaný. Nějaký panelák. Pěkný auta, fakt. Pěkný paneláky. Je v nich na ně, ale je to super. Jako velký. Tady máme taky zaparkovaný. Tady taky koukám. Tady pak máme chatičku. To je taky docela pěkná. Silnice, ta je taky pěkná. A když se koukneme nahoru, tak tady nemá to dělání ještě střechu. Ale to je pěkný výhled. Tak myslím, že je to pěkný, no. Tady normálně se snad může, jakoby, já bych upravil, že by se to tam jako dalo líst, nebo že by se to dalo. Jo, dá se to. Řídíme, brum, brum, ještě dodělat tu silnice, no. Tak, normálně to je úplně super, ty světlo tady úplně nádhera, Mercedes takovej. Fakt skvělý. Koukneme. Co tady má ještě? Tanky. A hele, se letadlo. Docela pěkný letadlo. Takový nádherný. Když se koukneme dovnitř. Chuj, tam se nedá skoro dostat. Docela prostorní. Tady je kabina. Tady je nějaký karaván. Co jsem to dobře viděl. No. Tady je pusta, tady to nemá nějak vychytaný. O, nehoda. Pěkná nehoda. Tady nějaká, to je Ferrari nějaký, nebo co? Pak tady je nějaký obchůdek, balón. Hele, tady máme policejní auto, docela pěkný. Tady taky. Tady máme taky nějakou podobný Ford. Tady máme pokladny, tak to bude... Počkat, nebyl tam nějaký bank. Takže tohle je banka. Jo, je to banka. Co máme tady? Cinema City, tak se koukneme, co dneska dávají. Oh, to je dobrý. Uvádí kačka, to Martin, to je dobrý, udělaný tady ty světla, to. Tady mají nějaký obchody, tady se prodávají to. To je dobrý. A pak, co tady ještě je třeba? A heleme se, pouť. To si děláte srandu. Uka. Jedna jízda 50 kol, autodrom. Juhu, hustý. Jdeme, blum. Co tady máme dál? Velká herna. To je pěkný, no. Automaty hrací. Pak tady máme, no. Autodráha. No, zatím to moc nesviští. No, páni, už se to rozsvištělo.
Musím říct, že to má fakt zpracovaný. Co tady má dalšího za takci? Je prasátka. Pak tady má nějaký tyhle, jak se to točí rychle dokola. Tak, prostě se jede. Ale tady máme ještě nějaký stánečky. Tady je ta herna. Heleme se, střímla. Střímla jedna kolka, kde se kočí. Heleme se, tak já mám docela dost peněz, tak. Tak. No, asi růž. Ej. Yes. Tady mám růži. Super, tak jsem si vystřelil růži, no. A tady, dobrá, dobře. Kakací hrát, juhu! Jump, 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 jump. Tak já myslím, že by to z tohohle videa mohlo být všechno. Tady máme pak nějaký nástup, ještě kolej dva. Tak já se teda loučím. Snad se vám toto video nějak líbilo. A dejte lajky.